tady sešli v tento významný den, jestli pak víte, co je dnes za den? Pátek. Ano, je pátek. Bláznivá. A kromě toho, svátek, že se dnes narodil Adolf Hitler, tady 20. dubna, to se nebudeme plést, ale kromě toho je také 111. den v tomto roce. Já se vám musím totiž k něčemu přiznat. Já miluji pořádek a proto, abych se nedostala do nějakého chaosu, tak já si počítám dny v roce, abych věděla přesně, kolikátý den v roce je. Já totiž, přiznám se, trpím takovou speciální, dosti ojedinělou chorobou, takzvanou chaofobií. Prosím, nepleťte s chachafobií. Smát je zde povoleno, takže to se klidně smíte. Ale já se dneska budu snažit, abychom se tu nedostali do nějakého chaosu. Protože je to opravdu velmi nepříjemné, já jsem se na to již léčila. Víte, ono se to projevuje nejdříve nenápadně. Že si začnete všímat takových věcí, které vám dříve nevadily, třeba doma v koupelně, že kartáčky na zuby nesměřují štětinkami jedním směrem. Nebo, víte, já jsem bývala učitelka a mě začalo velmi vadit, když jsem zjistila, že děti nesedí v zákrytu. Nebo když se na někoho podíváte, má obličej plný pych a ty pyhy nejsou v nějakém pravidelném útvaru. To mě opravdu velmi rozčiluje. A nejhorší je to s vlasama. Já vás poprosím, já vám takhle malinko tu ofinku tady upravím. Nezlobte se. A já bych vás poprosila, aby tedy dnes nevznikl žádný chaos, protože na mě občas přicházejí takzvané chaotické záchvaty. A začne se to projevovat tím, že se mi začnou mlžit oči, začne se mi chtít omdlívat, tady mě se nechce, ale najednou ty mdloby začínají přicházet a občas začínám docela i šilhat. Takže aby toto nenastalo, tak já jsem vás chtěla poprosit, že kdyby to tedy na mě šlo, tak já bych vám řekla takové speciální heslo. Znamenalo by to, bylo by to pravá noha. A to bych vás poprosila, abyste všichni dali pravou nohu přes levou. Nebo řeknu levá noha a to si dáte levou nohu přes pravou. Takže my si to tady teďka vyzkoušíme. Takže teď to na mě nejde, jo, teď jsem v pohodě. Ale kdyby náhodou, tak prosím, pravá noha. Děkuji. Levá noha. Výborně. Děkuji. A také je důležité, aby měl svá pravidla potlesk. Takže já vás poprosím, abyste si zkusili potlesk. To byl potlesk síly číslo 1. Teď vás poprosím o potlesk síly číslo 2. A teď trojku. Tak. A teď tady to bylo trochu o mně. Já se omlouvám, ale opravdu to bylo důležité pro dnešní večer. Ale my jsme tady hlavně kvůli divadelní improvizaci. Všechno, co dnes uvidíte, bude improvizované. Hráči budou hrát na vaše témata a budou vzájemně soupeřit. A vy budete hlasovat, kdo se vám bude nejvíc líbit.